domy, přímo z jeho domy. Píseň vznikla někdy v druhé polovině 14. století, kdy si napsal student Karlovy univerzity nějaký Jan z Kolína. Oni tam v té době studovali dva po sobě asi 10 let, takže jeden z nich to nejspíše zapsal. Je to písně s názvem Hoc mantrum solicitor a je to takový nářek nad tím, jak by se člověk rád polepšil, ale není ochoten a schopen pro to nic udělat, aby tedy nějak dostal do nebe. Takže Hoc mantrum solicitor. Solicitor, red curis superitor, cordetans meditor, presence et futura,